Aby si, jo, to je právě, že ho musíš vychýlit. Jo, myslíš to, pořád si bojové umění. Tak, vychýlit a musíš pracovat boka. Tak, a teď jenom Irvy, Denka, no, to říkají normálně. A teď je dopředu. Dopředu. No, ale jo, nesmíš nám tady za zále. Musíš mít tady před sebou. Jo, tady ho musíš mít před sebou. Vychýlený a před sebou. A zase. No. Jo, protože tím je to děláš. Jo, to právě děláš. Každou chvíli musím vidět, co